Zdravím a vítám vás u druhé lekce kurzu Přiblížit se k Bohu. Název této lekce je Ochráňuj svůj hlad. Víte, jednou jsem se bavil s jedním věřícím a ten mi řekl tento výrok. Řekl mi, víš, čím déle kráčím s Bohem, tím více si uvědomuji, že k tomu, abychom měli důvěrný vztah s Bohem, tak Bůh nás musí přitáhnout a já na to je mi líto, to není přesný výrok. Pokračoval jsem a zeptal se ho, odkud toto máš? On mi řekl, že Ježíš řekl, že nikdo nemůže přijít ke mně, pokud ho otec nepřitáhne. Já na to ale tady mluví o nevěřících. Jakmile jsme v boží rodině, tak jako mé děti ke mně mohou přijít kdykoliv chtějí, mluvím tady o mé rodině, mám čtyři syny, s Lisou máme čtyři syny, mohou za mnou přijít kdykoliv chtějí. Pořád mi volají, pořád mi píšou SMSky. A já za nimi mohu přijít kdykoliv chci. Tomu se říká vztah. Bůh nám dal manželství a rodinu, aby nám ukázal svou touhu. Ježíš je ženich, my jsme nevěsta, Bůh je otec, my jsme Boží rodina. Můžeme se toho tolik naučit, když budeme sledovat, jak rodina funguje ve světle principů Boží rodiny. Takže nevěřte tomu, že je potřeba, aby vás Bůh musel třeba praštit po hlavě nebo pro vás speciálně zapálit keř, jak jsme se zmiňovali v minulé lekci, proto abyste k němu mohli přistoupit. To pozvání je neustále otevřené, neustále se mu můžeme přibližovat. On je vždycky připraven. Otázkou je, zda my jsme připraveni s nimi důvěrný vztah. Takže klíčovou otázkou zůstává, proč má tolik věřících tak plitký vztah s Bohem? Proč jsme spokojeni s tím, že nejsme v Jeho přítomnosti? Odpověď není komplexní. Je to o našem hladu a o naší žízni potom abychom ho poznávali. David, král David, prohlásil toto v Žalmu 42, verších 3 až 5. Má duše žízní po Bohu, po živém Bohu. Kdy předstoupím, abych se ukázal před Boží tváří? Slzy jsou mi chlebem ve dne i v noci. Když mi každý den říkají, kde je ten tvůj Bůh? Na to vzpomínám a vylévám v sobě svou duši. Dobře, toto je verš, o kterém byste měli přemýšlet a přemýšlet a rozjímat a skutečně přijmout. Poslouchejte o Davidově hladu, o jeho žízni. Řekl, má duše žízní po Bohu, hladovým po něm. Ale pak říká toto, řekl, na to vzpomínám. A tehdy vylévám v sobě svou duši. Dobře, hebrejské slovo pro vzpomínám je hebrejské slovo zakar. Eve Wine nám říká, že to má ten samý výraz jako jeho anglický překlad. Nejen, že to znamená si na něco vzpomenout. Dobrá, co ti myslím? Jejda, vzpomněl jsem si, že jsem měl něco udělat. Jinými slovy, zapomněl jsem, teď jsem si vzpomněl. To je jeden aspekt té definice, ale hlavní definicí tohoto slova je udržet neustále v myšlenkách. Takže, co David přesně říká, když si udržují touhu po Bohu ve svých myšlenkách. Tak to způsobuje, že vylévám svou duši. Víte, znám služebníka, který byl ve službě roky, je to skutečně dobrý přítel a řekl mi, že musím být otevřený, transparentní, skutečně chci mít hlubší vztah s Bohem. A ten člověk je tak mocný. Viděl více než půl milionu středoškoláků, jak přijel Ježíše. Více než 100 tisíc středoškoláků odvrátil od myšlenek na sebevraždu. A přesto po 30 letech služby říká takovýto výrok. To mi říká, že jen proto, že jste ve službě, to neznamená, že máte důvěrný vztah s Bohem. Jen proto, že jste král, to neznamená, že máte důvěrný vztah s Bohem. David měl hlad. Byl králem Izraele a byl, byl hladový po vztahu s Bohem. Tady je výrok, který chci, abyste si zapsali na své iPony a iPady, do svých poznámek, do zápisničků, kamkoliv. Ale zapište si tento výrok a chci, abyste o něm přemýšleli. My jsme těmi, kdo určují úroveň našeho hladu po Bohu. Ne Bůh, ale my. Mnoho lidí se modlí takto. Bože, přidej mi hladu po tobě. Můžete se takto modlit, dokud nezmodráte v obličeji, ale ta modlitba nebude zodpovězena, protože je nebiblická. Bůh není tím, kdo je zodpovědný za váš hlad po něm. To jste vy. Dobře, Toto se nedá dostatečně zdůraznit. Přísloví. Dovolte, abych řekl toto předtím, než přečtu přísloví. Jediný způsob, jak můžeme vytvořit a udržet hlad po Bohu, je ochránit naše duše tím, že si vybereme, čím je naplníme. Poslechněte si toto písmo. Přísloví 27, verš 7. Nasycená duše. Dobře, ne nasycený žaludek. Poslouchejte pozorně. Nasycená duše pošlape i med z plástve. Ale hladové duši je všechno hořké sladkým. Takže, když je duše nasycená, tak bude mít odpor. To slovo odpor znamená, nechci s tím nic mít. Znamená to, to hebrejské slovo doslova znamená pošlapat. Dám vám příklad, který vám pomůže toto ilustrovat. Ve Spojených státech máme velký svátek, který se nazývá díkůvzdání. Chci, abyste přemýšleli o dní díkůvzdání. Víte, američané většinou ten den nejedí žádnou snídaní. Proč? Protože kolem druhé hodiny odpoledne bude slavnostní jídlo na díkůvzdání a my chceme být tak hladoví, že budeme mít dojem, že sníme krávu. Takže co se stane? Jedeme do domu mých rodičů a máma udělá celou hostinu. Přinese krocana, nádivku, salát, sladké brambory, bramborovou kaši. Stůl se prohýbá pod všemi těmi dobrotami. Minimálně hodinu hodujeme dobře. Pak o tři hodiny později jedeme k rodičům manželky. A její máma udělá úplně to samé jídlo. A když to přinese, tak mi na to uh, my jsme tak plní. Teď už doslova pohrdáme tím, čeho jsme se před třemi hodinami nemohli dočkat. A to je přesně to, o čem přísloví mluví, když říká duše, která je plná pošlape i pláste v medu. Co je pláste v medu? Pláste v medu. Židé dávali svým dětem kousek medu, kdykoliv jim ty děti ocitovali nějaké písmo. A to proto, že chtěli, aby ty děti pochopili sladkost božího slova. Takže když hebrejština používá termín pláste v medu, Mohu to přečíst takto. Uspokojená duše pošlápe, nebude chtít mít nic společného se slovem Božím. Když o tom přemýšlíte, tak to zní tragicky, že? Je církev zmíněná v knize Zjevení. Je to ve skutečnosti sedmá církev, které Ježíš poslal dopis. A chci zde něco říct. Bylo tam sedm historických církví, kterým Ježíš adresoval dopisy v knize zjevení, že? Máte tam Efes, Tiatiru, Pergamos, Filadelfie, Laodicea. Celkem bylo sedm církví. Dobře. A nyní by ta poselství, která Ježíš řekl těm církvím, byla zamýšlená pouze pro ty církve, tak Bůh by je nikdy nedal do písma. Ten samotný fakt, že je Bůh dal do písma, znamená, že mají prorocký význam. Jinými slovy mají použití pro nás pro dnešek. Dobrá, na kterou se chci skutečně zaměřit, je sedmá církev, což byla Laodicea. Ježíš říká této církvi: Toto říká ten věrný a pravdivý svědek. Věrný znamená pokaždé vám řeknu pravdu. Pravdivý znamená řeknu vám pravdu, ať se vám to líbí nebo ne, protože vás miluji. Vím, že nejsi horký a taky vím, že nejsi studený. A pokračoval: Byl bych raději, kdybys byl studený nebo horký. Dokážete si to představit? Ježíš říká církvi, byl bych raději, kdybys byla studená nebo horká. Studený člověk je ten, který nemá vztah s Bohem. Pro mě je to šokující. Jinými slovy, jejich vlažný stav byl horší, než kdyby byli studení. Říkali jim, jste v horším stavu, než někdo, kdo se mnou nemá žádný vztah. někdo, kdo je studený. To je síla. A řekl, protože jsi vlažný, pokračoval vyvrhnutě ze svých úst. Víte, nemůžete ze svých úst vyvrhnout něco, co nebylo ve vašem těle. Toto je církev. Ježíš je nazývá církvy a přesto jsou tak neteční. Jsou tak vlažní, že jim říká: Chystám se, pokud to nezměníš, tak tě vyvrhnu ze svých úst. Wow, to si získalo mou pozornost. A ta církev, jak věří mnozí učitelé Bible, představuje církev posledních dnů. Co to znamená? Máme tu netečnou církev, která se nazývá Laodicejská. A co způsobilo tu netečnost? Tady je to, co způsobilo tu netečnost. Ježíš řekl, neboť říkáš, jsem bohatý, zbohatl jsem, nic nepotřebuji. Dobře, co je tam dostalo? Bylo to to, že sami sebe nazývali bohatými, říkali, že nic nepotřebují, jejich duše byly plné. A to způsobilo, že se stali netečnými. Takové plitké zhodnocení této církve by bylo. Dobře, byli neteční, protože měli hodně peněz, protože historicky byla Laodicea velmi bohatým městem. Velmi plitké zhodnocení. A není to ani přesné zhodnocení, že to, že měli hodně peněz, za to mohlo. Jako vážně? Král David, mluvme o králi Davidovi. Víte, co král David měl? Tolik peněz. Že Šalomounovi svému synovi předal 4 000 tun čistého zlata. 40 000 tun stříbra a tolik bronzu a železa, že nemohly být zváženy. Ten člověk měl peníze. A stále je to člověk, který řekl: Vylévám svou duši, má duše žízní po tobě, toužím po tobě, hladovím po tobě. Takže to nebyly peníze, co způsobilo, že by David neměl vášeň, protože on měl velkou vášeň. Tolik vášně po Bohu, že se přesunul od toho, že byl pouze král k tomu, že byl prorok a král. Bůh viděl, že jeho hlad je tak velký, že řekl, udělám z tebe nejenom krále, ale přidám tě ještě pomazání proroka. To je úžasné. Byl jediným králem, který vstoupil do této oblasti. Byl trochu jako Henoch. Byl tak hladový po Bohu, že Bůh řekl, to už nedávám, beru si tě k sobě. Nechápu, proč to tak nevidíme. Bůh je odlišný v tom smyslu, že jsme stvořeni k jeho obrazu. Nemáte i vy určité lidi, ke kterým chcete mít blíže než k ostatním lidem? Proč to tak je? Protože ti lidé chtějí být kolem vás. Nechci být v blízkosti lidí, kteří se mnou nechtějí mít nic společného, nechci být v blízkosti lidí, kteří mě ignorují, ale chci být v blízkosti lidí, kteří chtějí být v mé blízkosti. Takový byl i David. David byl hladový po Bohu a Bůh mu řekl: Dobře, Davide, ukážu ti jednu z mých charakteristik, kterou žádný jiný král neviděl, a to tak, že budeš prorokem. Jako pro mě to je nepochopitelné, dobře? Představujeme Messenger X úplně novou platformu pro stažení a sledování videostreamů. Je v ní kompletní digitální knihovna zdroje pro studium od Johna Alice Bivír. Zahrnuje videolekce, audioknihy, e-knihy, krátké filmy, Bible a mnohem více. Tato nová platforma může být použita na všech vašich zařízeních. Je úplně zdarma a to ve více než 120 jazycích. Učitnictví pro všechny a všude. Stáhněte si apku nebo jděte na messengerx.com. Poslouchejte, jak o sobě David mluví. Říká, nakloň hospodine své ucho a odpověz mi, neboť jsem chudý a nuzný. Není to zajímavé? David se nazývá chudým a nuzným a přesto dal svému synovi 4000 tun zlata. Laodice říká, jsem bohatý a přesto Ježíš říká, si chudý, nahý, ubohý. Takže toto nemá nic společného s tím, kolik máme peněz či majetku. Máte všechno společného s tím, čemu odevzdáme svou duši. Dobře, takže pokud odevzdáš svou duši 40 hodinám týdně na sociálních sítích, hádej co, nebudeš hladový po Bohu. Budeš tam sedět, dívat se na mě právě teď na této obrazovce a říkat, vůbec netuším, o čem tady mluví. Netušíš, očde, protože jsi se vydal tomu, aby se nasytil něčím, co tě nenasytí. Věci z tohoto světa tě nikdy nenasytí. Když se podíváš na Davida, taky řekl, slzy jsou mým chlebem ve dne v noci. Když mi každý den říkají, kde je tvůj Bůh, hledá a to neustále, protože tak moc miluje Boha. Víte, pamatují si, jak mě před lety pozvali kázat indiánům z kmene Kry na severu Kanady. Bylo to šílené. Musel jsem letět do Montrealu, pak letět další hodinu a půl na sever, pak jsme jeli další dvě hodiny přímo na sever a nakonec jsem byl úplně na severu Kanady. Byla tam velká rezervace pro indiány jménem Kry. A nikdy na to nezapomenu. Byl to jejich letní kemp, bylo to v červenci a ti lidé bylo jich 1500 schromážděných ve velkém stanu. Tlačili se dopředu do předních řad a byli tak hladoví po Bohu. Dobře, kázal jsem, ale nemohl jsem si nevšimnout jedné věci. Všichni ti 17, 18, 19 letí byli úplně vzadu v tom stanu a byli úplně neteční. Jenom se tak rozhlíželi, vtipkovali a smáli. Nakonec jednoho dne, když jsem tam byl na týdenním kempu, kázal jsem, zaběhl dozadu do toho stanu a začal jsem konfrontovat ty 17-18 leté mládežníky. Proč? Proč se nezapojujete? A najednou se mi otevřeli oči. Viděl jsem, jak jeden matričko s nápisem LA Lakers, další měl čepici Dallas Cowboys, další měl čepici Green Bay Packers. A já si najednou uvědomil, tady jsou ti chudí indiáni z kmene Cree, kteří teprve nedávno dostali domů televize. A teď plní své duše. Těchto 17. 18. letí plnili své duše tím, co vás nemůže naplnit. A tady je ten kontrast. Sedl jsem na letadlo a letěl do Spojených států. Pak jsem letěl na severozápad Spojených států do Sietlu. Jel jsem na mládežnickou konferenci. A za celých mých 35 let cestování, kázání po celém světě, jsem viděl jen málo případů, kdy jsem viděl větší hlad, než to, co jsem viděl v těch mladých lidech na té mládežnické konferenci. A pamatuji si, že po prvním večeru té konference jsem byl obklopen snad šesti řadami 17-18 letých mládežníků a ptali se mě na spoustu věcí. Najednou jsem se podíval na hodinky a byla skoro půlnoc. Já jsem řekl, no nazdar, už tu stojíme hodiny a mluvíme spolu. A oni mi řekli, prosím, můžeme tě vzít na oběd, chceme vědět víc o Bohu. Já na to rozhodně ano. Takže na další den pronajali celou restauraci. Když jsem přijel k té restauraci, všiml jsem si, že všechna ta auta byla BMW, Mercedesy. Byla to drahá auta, ta z nejlepších. Ty děti byly velmi bohaté děti. A stále měli mnohem větší hlad, než ty chudé děti z kmene kri, které měly jenom televizi. A měli jenom tričko z Lakers. Jinými slovy, je to o tom, čemu vydáte svou duši. Víte, Zjevení kapitola 3, verš 20. Ježíš tu k té církvi, co byla netečná, prohlašuje: Hle, stojím u dveří a tluču. Kdo by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu a budu s ním večeřet, a on se mnou. Všimněte si, že řekl: Kdo by uslyšel? Co nám brání v tom slyšet jeho volající hlas? Je to tehdy, když ponoříme svou duši, když ji naplníme všemi těmi věcmi z tohoto světa. Možná to nejsou hříšné věci. Jsou ten věci, které pohlcují naši duši, takže nám nezbývá žádný hlad po něm. Když jsem jedl to jídlo k díku vzdání, to nebylo špatné jídlo, nebylo to hříšné jídlo. Budu teď mluvit obrazně, není to hříšné jídlo. Ale když mám na něj hlad, tak ho sním, tak si ho dám. Ale pak, když jsem o tři hodiny později v domě mých příbuzných jedl, oni mi nabídli stejné jídlo, tak už s tím nechci mít nic společného. Proč už jsem byl přeplněn? Když je vaše duše plná, ne nutně zlých věcí, ale prostě plná, tak si neudržíte svůj hlad po Bohu. Víte, Bůh poslal Mojžíše tam někam na poušť z jednoho důvodu. Byl tam 40 let. Proč byl to egyptský princ? Jako egyptský princ dostal, co si zamatul. Bůh řekl, vytvoří mě hlad. A ten hlad byl tak silný, že když se Bůh objevil v tom keři, Mojžíš řekl, obrátím se a uvidím. Nebylo tam žádné váhání, jeho duše byla hladová, chtěl poznat stvořitele. Dobře, toto si zapište. Hlad je tím určujícím faktorem toho, jestli budeme usilovat o důvěrný vztah s Bohem nebo ne. Řeknu to znovu. My jsme ti, kdo ovládají své chutě, ne Bůh. Otázkou je, jaké chutě a tužby budeme rozvíjet. Dobře? Tady je další výrok, který chci, abyste si zapsali. Budeš hladovět potom, čím se krmíš. Řeknu to znovu. Budeš hladovět potom, čím se krmíš. Dám vám přirozený příklad. Když jsem byl na Vysoké, byl jsem největším konzumentem konzumu na světě. Miloval jsem Twinkies, Ding Dongs, krmil jsem se Big Macem, hranolkama, kolou, to bylo mé nejoblíbenější jídlo. Jednoho dne jsem hledal nějaký fast food, bylo mi asi kolem 20 let a Duch Svatý mi řekl, tvé tělo je mým chrámem, starej se o ně. A najednou mě napadla myšlenka. Wow, kdybych měl Ferrari, tankoval bych do něj špinavý benzín a dával bych tam starý olej, fungovalo by to dál, ano, zkrátilo by to jeho životnost, ano. Mohl bych si koupit jiné Ferrari, ale ne jiné tělo pro mě. A najednou jsem vnímal mé Tělo. Pak jsem začal přemýšlet, co kdyby to Ferrari patřilo někomu, koho znám, mému kamarádovi. A já tam líju špinavý benzín, tam starý olej do jeho Ferrari, zkracuji tím životnost. Budu se mu zodpovídat z toho, proč jsem zkrátil životnost jeho auta. Bůh mi ten den ukázal. Jednoho se budeš zodpovídat mně. Z toho, že jsi zkrátil svůj život, pokud nezmění své jídelní návyky. Já na to wow. A najednou jsem začal číst a studovat jak jíst zdravě. Nic jsem o tom nevěděl. A začal jsem si uvědomovat, že jezení ryb, čerstvý ryb a salátu a celozemného chleba je dobré. A začal jsem jíst zdravě. A na začátku řeknu vám něco prvních pár let, kdybyste přede mě dali Big Mac, hranolky a kolu a vedle toho rybu salát, řekl bych, dejte mi Big Mac, hranolky a kolu. Ale to slovo od Boha způsobilo, že jsem dával přednost rybě a salátu. A bylo toho užitek, o kterém jsem netušil, že se vůbec stane bylo to to, že se začaly měnit mé chutě. Po několika letech zdravého jezení už jsem netoužil po tom, abych jedl koblihy. Už jsem netoužil po zákuscích. Byli lidé, se kterými jsem jedl a ti mi říkali, určitě máš chuť na ten dortík, co právě teď jím. A já na to ve skutečnosti vůbec žádnou. To, co jsem jedl, ve skutečnosti změnilo mé chutě. Dobrá, pokud se neustále krmíte sociálními sítěmi, zprávami, pokud neustále sledujete nejnovější dění ve světě, všechna ta informační média, všechny ty pomluvy dneška, hádejte co. Když před vás někdo položí Bibli, tak si prostě budete říkat, hm, hm, tak si kousek přečtu. Jsem přece křesťan, hádám, že tu kapitolku denně bych měl dát. Co by se stalo, kdyby se strávili více času v písmu, než na sociálních sítích? Víte, že běžný Američan ve věku mezi 15 a 25 lety stráví 57,5 hodin týdně u nějaké obrazovky? Co by se stalo, kdyby strávili polovinu té doby v Božím slově? Měli bychom tu generaci, která je hladová a žíznivá po Bohu, tak jako byl David. Pozor, nejdeme do nezdravého extrému. Pamatuji si dobu, kdy jsem byl ještě svobodný. Můj čas byl pohlcen biblickou školou a studováním Božího slova. Můj spolužák jednou v neděli odpoledne mi řekl: Hej, jdeme na hřiště zahrát si fotbal chceš s námi? Já na to ne, dnes odpoledne budu studovat slovo. Pamatuji si, jak odešel z toho bytu, já si otevřel Bibli, začal číst. Bylo to tak suché, že to bylo zralé na podpal. Tak jsem sklonil svou hlavu, řekl, bože, co jsem udělal špatně? Ukaž mi to, Bůh ke mně promluvil a řekl, jdi si zahrát fotbal. Já na to, co? Jít hrát fotbal? A pán řekl, ano, jdi hrát fotbal. Na hodinu a půl jsem šel ven, pak jsem se vrátil, otevřel svou Bibli a celá nebesa se otevřela. Já na to, wow, co se právě stalo? A Duch Svatý ke mně promluvil a řekl, tvořit mnohé knihy to nemá konce, mnohé dumání působí unavu těla. To je kazatel kapitola 12. Řekl mi, synu, tvůj mozek je součástí tvého těla, potřebuje i odpočívat. Pokud si vzpomínáš, byly doby, kdy mi učedníci byli tak zaneprázněni službou, že neměli ani čase najíst, tak jsem je vzal bokem a řekl, oddělte se a odpočívejte. Odpočívejte. Víte, rekreace znamená obnovení sil. Nechoďte do nezdravých extrémů, jako jsem šel já. Naučte se správnému vyvážení, ale nezapomínejte se krmit božím slovem. Chci něco říct a poslouchejte mě pozorně. Váš hlad je vaším duchovním teploměrem. Dobře? Napište si to. Váš hlad je vaším duchovním teploměrem. Co tím myslím teploměrem? Když je někdo nemocný a má chřipku, tak si dají do podpaží teploměr. Ten teploměr pak řekne, že mají horečku 38 stupňů, že? Víte, co dalšího řeknou? řeknou, taky ztratil chuť jídlu. To se nám děje i duchovně, že? Tady je ten princip. Pokud žijeme své životy a jíme jen jedno jídlo týdně, hádejte, co se stane. Většinu týdne bude vaše tělo křičet, mám veliký hlad. A tady je ta děsivá věc. Čím méně jíme božího slova, tím méně ho ve skutečnosti přijímáme do sebe, tím tiší je náš duch. Tady to funguje přesně naopak. Když nejíme, naše fyzická těla na nás křičí, mám strašný hlad. Když nejíme duchovně, náš duch je tiší a tiší. A pak to zabere o něco více stálosti, abychom obnovili tu chuť k jídlu. Dovolte, abych vám něco řekl. Ochraňujte svou chuť po Bohu. Ochraňujte ji. Protože ona určuje, jestli hladovíte a žízníte po Bohu. Nebo jestli jen procházíte životem Neuspokojení tím, čím naplňujete svou duši. Viděli jsme, že jsme to my, kdo určuje úroveň našeho hladu po Bohu, není to Bůh. Takže co uděláme v další lekci, že budeme mluvit o tom, jak rozvinout vášeň po boží přítomnosti. A to nechcete minout. Představujeme Messenger X úplně novou platformu pro stažení a sledování videostreamů. Je v ní kompletní digitální knihovna zdroje pro studium od Johna a Lisi Zahrnuje videolekce, audioknihy, e-knihy, krátké filmy, Bible a mnohem více. Tato nová platforma může být použita na všech vašich zařízeních. Je úplně zdarma a to ve více než 120 jazycích. Učetnictví pro všechny a všude. Stáhněte si apku nebo jděte na messengerx.com.